Já jsem trošku přimral. Nazdar, vítám tě opět po delší době u další videa z Brawl Stars. Dlouho jsem se neozval, ale byl jsem aktivní a dělal jsem velkou spoustu věcí, protože si určitě pamatujete ten pohled, který se mě a vám naskytl pár videí zpátky. Sezóna sice končí za 35 dní, ale já tady mám extrémní kvantum questů, který, dámy a pánové, musím splnit, který musím dohnat. V životě jsem ještě neměl tolik questů najednou. Bylo to extrémně děsivý, trvalo mi to hrozně dlouho, hrozně moc hodin, ale já jsem to zvládnul. Všechny ty questy jsem dohrál, mezi tím jich ještě dalších 30 přibylo, ty jsem vyhrál taky. A dneska tady pro vás mám video, kde budem otvírat, rozebírat extrémní kvantum odměn. Reálně číslo, který svítí teďka u mýho Brawl Passu, je 88. Já jsem si 100% jistý, že to číslo může být vyšší, kdybych ještě s tím videem nějaký čas počkal, třeba by tam byly i ty tři cifry, ale já už to prostě nemohl vydržet, mě už se čekat nechtělo. A tak jsem tady s dnešním videem. Máme září, máme školu, my všichni už teďka musíme povinně sedět ve školních lavicích. Je to hrozný, já vím, to mi nemusíte říkat. Ale jedna novinka, o které už jistě všichni víte, ale já vám ji milé rád připomenu, je ta, že ve spojení s Diddle Geekem jsme vydali nový sešity a nový penály, který fakt jako stojí za to. Odkaz na ně a na všechen další merch najdeš tadyhle nahoře na kartě anebo pod prvním odkazem v popisku. To je z úvodu všechno, pojďme se vrhnout nahoru. Jak teda můžete vidět, všechny questy mám splněný až na tenhle ten heistovej, který... Já přísám bohu, že než jsem zapnul nahrávání tohohle videa, tak se mi tam psalo, že ten event momentálně není ve hře a že to nemůžu dohrát. No! Okay, dneska si možná zahrajeme heist, jo, ale to ještě nevím. Máme tady totiž obrovský kvantum odměn, který musíme sebrat a je dost možný, že na to ani nevzbyde čas. V shopu se nachází Asteroid Bell, což je nový gadget, který přidali El Primovi. Je to skvělý gadget, ale dneska tady budu otvírat tolik věcí, že by byla naprostá škoda za ně utrácet 1000 coinů v shopu. Jedna věc, kterou chci udělat a udělám ji teď hned bez dalšího rozmýšlení. Dlouho jsem se koukal na dnešní shop, přemýšlel jsem, chtěl jsem koupit jeden skin a vlastně jsem se ani nemusel rozhodovat nějak extra dlouho. Protože, dámy a pánové, v shopu se momentálně nachází Ultra Driller Jackie skin, což je opět jeden z nejhezčích skinů, co jsem ve hře viděl a mně se extrémně líbí. Mám pocit, že už jsme se na něj v jednom z minulých videí koukali, ale já vám ho milé rád připomenu, podívejte na to, jo? Dám tam ten útok, pum, pum, jak to úplně jiskří. O můj bože, ještě si přesuneme tyhle ty dva sápečky, hele, to je úplně nádherný, to je úplně boží, ten skin jako takovej, je taky moc krásný. Mně se ta žlutá na ty Jackie, nevím, nějak jsem vokoukala, už mi to prostě nepřijde za stolik zajímavý, tenhle skin je prostě naprosto neskutečný. Gemu máme hafo, pokud jste neviděli video, kde jsem kupoval hodně velký Quantum Gemu, najdete ho tadyhle nahoře, a skin je náš, takže s toho mám velikou radost. True Silver a True Gold skiny teďka nechci hrozně dlouho vidět, jo, teďka budu muset zase trošku šetřit coinama, protože jsem jich utratil 35 000. Pokud jste taky neviděli video, o kterém teďka mluvím, tak opět tady na kartě, tam se dozvíte úplně všechno. A pojďme se teda vrhnout na dnešní otvíračku, na dnešní sbírání odměn. Je tady to fakt totiž strašně moc. Odměny se teda nachází od 31. týru až teda po 70. plus je tady 13 big boxů. To, jestli si otevřeme ty big boxy, to si tím ještě nejsem úplně jistý. Mám totiž chuť si je nechat na příští sezónu, protože jak můžete vidět, tak tady můžu překliknout na minulou sezónu, kde se hrálo o Gale, což už je fakt hrozně dlouho zpátky. Je tu první sezóna, kterou do Brawl Stars vůbec přidali. Teďka se nacházíme v sezóně druhý a já mám chuť s těma čestkama počkat do sezóny třetí. Ne s těma všema, jenom s těma big boxama, který tam mám nashromážděný navíc. Protože pochopitelně přidají dalšího brawlera v příští sezóně. Jo, mělo by to tak být s novým Brawl Passem. No a já mám chuť si ty čestky nechat a toho brawlera ulovit z těch čestek, aby ho měl zase úplně nejdřív. To je teda moje představa, myslím si, že to tak nakonec i bude, že ty čestky fakt neotevřu. Ještě uvidíme. Pojďme sbírat teda tyhle ty věci, co tady jsou. Máme tady pin na Surge, spoustu čestek nejrůznějších, teďka tady máme hodně big boxů a malých boxů. Super věc je, že v mezičase, co jsem netočil nebo se prostě tolik nevěnoval tomu Brawl Stars, přidali hodně nových gadgetů. Jo, přidali asi 3, možná i 4, co v tuhle tu chvíli nemám, takže jako to otvírání bude dneska trošku zážitější. Jo, já se aspoň budu mít na co těšit a myslím si, že mám jistotu, že mi tady něco popadá. Pokud ne, tak bych z toho měl asi nějaký doživotní následky, ale já věřím, že to se nestane. Čestek tady bude opravdu habaděj. Už jsme na 35. týru, 36. tady máme big box. Zatím ještě nic, jako těch čestek jsme neotevřeli nějak jako moc, ale už bych tady něco dokonce čekal. Stále nic. Za ty powerpointy tady pochopitelně vybírám alternativy, což jsou boxy, ať už malý box nebo big box. V tomhle big boxu se taky nic nenacházelo. 200 coinů seberu. Seberu mega box. Otvírá
probírám rychle, jo. Docela to jako sviští. Přece jenom co na tom chcete komentovat, když ty openingy, jako když mi tady nemůže padnout žádná nová postava nebo něco takhle jako extra zajímavého. Takže se to snažím proklikat co nejrychlejš. Máme tady 43. týr už, no, ono už ještě jich pořád zbývá hrozně moc do té 70. Jo. Gemy, ty jsou super, ty rád sbírám, to mě baví. Megabox, tak pojď, konečně se tam něco rozsvítilo. Máme tady 569 coinů. A nějaký gadget zatím. A už abych byl upřímný, ani úplně nevím, který mi chybí. Jsem si teda jistý samozřejmě tím primem, který jsme viděli teďka v shopu. Pak by tam měl být nový gadget na Barleyho. Možná, že tam je i nějaký na Boa, ale to nechci kecat, tím se nejsem úplně jistý. Pojďme se prostě podívat, co mi tam padne. Jak jsem říkal, je to Barleyho nový gadget, který se jmenuje Herbal Tonic. A to je věc, která funguje naprosto jednoduše. Rozhodí kolem sebe jakousi kapalinu, tekutinu. Připomíná to ten gadget první, který vlastně zpomaluje, tak tenhle ten healuje Barleyho a dokonce healuje i jeho spojence, pokud byste hráli nějakou 3v3. Což je velká bomba, z toho mám radost. Pojďme teda otvírat dál. Máme tady 200 powerpointů, který jsme směnili za Big Box a zatím Big Boxem hned takhle druhá čestka po sobě máme další gadget. Opravdu už mi dochází nápady, kdo by to mohl být, ale nějak tak si myslím, že to bude ten primo, který byl v shopu. Pojďme na to rychle kliknout, podíváme se na to. Už podle obrázku jsem poznal, že to připomíná asteroid, takže je to skutečně asteroid belt, nejnovější gadget, který patří tadyhle z primovi. A zase funguje to naprosto jednoduše, je to velice efektivní a docela i efektní věc, protože tadyhle ten gadget umožňuje primovi hodit meteor. Fakt připomíná to ten meteor, který vy vždycky vidíte v showdownu, když prostě se pod váma zobrazí červený kruh a padají tam na vás ty obrovský meteory, tak tohle je přesně ono, akorát je to o dost menší, jo. Není to tak veliký, ale pořád je to v mých očích obrovská, hustá, zajímavá věc, kterou bych vám v tomhle videu velmi rád ukázal. Tak doufáme, že na to zbyde čas, pojďme otvírat dál. Nejsem si teďka fakt jistý, co mi ještě chybí nebo nechybí. Mám hroznou chuť se podívat do... Víte co? Já se podívám do svý sbírky, protože já už si fakt nejsem ničím jistý. Chybí mi gadget na Dynamika. Dámy a pánové, přiznám se, ani nevím, že nějaký nový gadget na Dynamika přidali, takže o to zajímavější to bude. To je teda jeden gadget. A bude tady ještě něco dalšího? S tím bojem jsem se nejspíš spletl. A OK, tak to jsem velmi zaskočený, protože... Možná, že už ten gadget na Boa mám. Druhý gadget na Boa už mám, jenom jsem to zapomněl. A jediný gadget, který teda teďka můžu z tohohle otvírání získat, je gadget na Dynamika. Absolutně nevím, jaký ten gadget je. A jsem hodně zvědavý, protože tohle bude skutečně překvapení i pro mě a bude to první reakce. Budu si to prostě muset přečíst, absolutně nevím, co to může být. A ještě jedna taková zajímavá věc je, že v tuhle chvíli teda máme 8000 coinů. Na začátku videa tam bylo, myslím, že něco mezi 3500 a 4000. Takže jak už fakt hodně coinů jsem s tím otvíráním teďka získal. A uvidíme, na jaký číslo se po všem tohle s tom otvírání dostaneme. Ty True Silver a True Gold skiny přece jenom něco stojí a já se obávám, že ten nákup na Ems nebyl můj poslední. 200 coinů pro mě, ňam, megabox, ve kterém se nachází 447 coinů, big box, další big box, uvidíme, tam nic není, směníme se tady za další big box, 327 coinů z big boxu, to mi přijde tady jako hrozně moc, to mi přijde fakt hrozně moc, dobrý, další megabox, ve kterém se nachází 488 coinů, big box, jenom bonus item 200 token double, což je teda taky fajn, 10 gemů, ještě větší paráda, pin, který mě nezajímá, big box, 200 coinů, brawl box, pin, megabox, 200 token double do bonus itemech, to je velice fajn. Big box, další big box, yes, je to tam, dámy a pánové, je tam ten gadget na Dynamika, už mi teďka stačí jenom jednou kliknout a dozvíme se, co to teda je. Jmenuje se Satchel Charge, ale fakt si nejsem jistý, jestli to první slovo čtu dobře, protože jsem v životě neslyšel, absolutně nevím, co to má znamenat. OK, tohle to se mi dost líbí, protože v moment, kdy s Dynamikem aktivujete tenhle ten gadget a vystřelíte svůj klasický útok na nějakého enemáka a trefíte ho, tak on bude na vteřinu a půl, což jako, vy si říkáte, vteřina a půl, ne, kámo, vteřina a půl je hrozně dlouhá doba a on bude zpomalen, on bude zelektrizovaný, bude tam tazlej, bude se zuby se mu budou klepat a během té vteřiny a půl reálně ty dostaneš čas na to, aby se mohl auto-aimnout a vystřelit další klasický attack, což jako pokud už máte pak na Dynamikově třeba víc powercubu, tak jako v moment, kdy trefíte nějakou postavu oběma těma dynamitama, který on střílí, tak jste schopni dát obrovskou damage. Takže tenhle ten gadget vypadá dost kvalitně. OK, pojďme to teda rychle dozbírat. Tady už mě teda vůbec nic nečeká. Víte co, dámy a pánové, já vám teďka pustím krásnou hudbu. Užijte si ji a já jdu dovotvírat tadyhle ten zbytek. Timelapse na tomhle tom kanále už dlouho nebyly, dřív jsem je dělával naprosto běžně. Možná jsem si chtěl trošku zaspomínat. Pojďme na to.
Dámy a pánové, dostali jsme se až na samotný konec tohohle z toho Brawl Passu. Na 70. týru se nachází Mecha Paladin Surge, což je legendární, speciální, dokonalý skin na Surge. Mám pocit, že opět nebude možný ho koupit z shopu a že je to prostě věc, kterou můžete získat jenom z Brawl Passu. Takže dost zajímavá, dost speciální věc. Pojďme na to. Já jsem se na ní hrozně těšil, protože se mi tady ten skin fakt líbí. A fakt se těším, až si ho equipnu, až si ho prostě vyzkouším. Pak je tady 500 powerpointů, který proměníme na jeden megabox. Ten otevřeme a tím tohle otvírání zakončíme. Protože opravdu jsem se rozhodl během tohle timelapsu, co jsem tady měl čas přemýšlet, že tadyhle z těch 13 big boxů si nechám do příští sezóny, kdy se v nich pokusím najít novýho brawlera. Samozřejmě ještě nevím, který to bude, co to bude, jestli vůbec. Ale doufám v to. Jo, určitě tam bude nový brawler a já ho v těchto boxech ulovím. Máme ještě nějaký zbylý čas. Já jsem říkal, že si v dnešním videu dáme nějaký ten heist, abych si dohrál tenhle ten quest. A zároveň jsem chtěl zkusit ten nový primův gadget. Tak jdem, dámy a pánové, na to. Mám pocit, že to míření bude autoimnutý. Koukám, že mi ani nevyskočila možnost to zmáčknout. Což znamená, že funguje asi jenom, když se dostanete do blízkosti s ničím. Hej, já bych ho fakt rád vystřelil, proč ho nemůžu vystřelit, proč tady prostě uchodím a umírám reálně. Co to má být? Hele, chci zabít tohle. OK, tak už jdem na trezor v tom případě. Zabiju Broka, yes. A teď bych potřeboval heal, poko. Fakt bych potřeboval heal. Párkrát jsem si do toho trezoru bouchnul, jo, ale furt to nebylo to, co jsem přesně chtěl. No enemies within range. Takže abych použil tenhle ten meteor, tak musím mít fakt někoho extrémně blízko u sebe. Proč až teďka? Já to musím vyhrát, že to došlo až teďka. Já jsem ten gadget zapomněl přepnout. Takže já tady mám ten gadget, kdy Primo přehazuje ty svoje enemáky za sebe. A já jsem se fakt hrozně divil, co to má jako znamenat. Možná jsem měl bránit ten náš trezor, ale rozhodl jsem se, že půjdu do ofenzívy. A byl jsem fakt nemile překvapený, proč mi ten gadget nesvítí, teď už jsem se teda dozvěděl proč. Na toho Broka, tam kašlu, protože si myslím, že s tím pokem by jsme byli jako schopní to tady dodělat, když mě bude healovat. Já si myslím, že budeme rychlejší než ten Brok. Počkej, co tady dělá tohle? Hej, je u nás furt někdo na trezoru? Není. Šeli ho tam zabila v tom případě. A je to 17-16%, což je jako docela close, to se mi nelíbí. Teďka už to budu samozřejmě tady aj bránit. Sundám hnedka tuhle Jessinu tu, protože to je velký průser. Podařilo se nám to tady ubránit, otočit, super. Já to oběhnu, protože oni jsou tady dost silní. Hele, ale on jde k nám. Stihnu, zvládnu ubrat těch 7000. Skočím, super abilitka, nestihl jsem to. Fakt jsem to nestihl. To mě hodně mrzí. Jdeme to rychle přepnout, equipnout, selectnout, zapínáme další hru heistu a tentokrát už jsem si teda jistý, že to mám nastavený správně. Skin mám na Primovi krásnej, zatím si fakt jako stojím. Vyběhnu tady z křoví, zabil jsem Krova, který absolutně nečekal, že o tom tady vylezu. Mám nachystanou super abilitku, mám nachystaný meteor a skáču na jejich trezor, který zároveň zapálím. Aktivoval jsem tam ten meteor, teď by tam měl přiletět. Je tam, doletěl tam, ubral 2000 damage. A ještě samozřejmě vzbudil jako hodně respektu v očích mých enemáků, takže z něho mám velikou radost. Aktivoval jsem další, tomu se ale už bohužel vyhnou, ono přece jenom docela trvá, než tam doletí. Aby měli ty animáci ještě jako z toho čas utíct. To se jim teda povedlo. Takže se budu snažit příště vyhlídnout vhodnější chvíli na jeho použití. Crow nám asi poletí na trezor, což není dobrý, ale dobrý. Máme tady Franka, který se o to, dá se říct, postaral. Zastavil Rose, což je hrozně dobře, protože Rose ještě jako v superabilice je neskutečná prasárna. Já mám nachystanou superabilitku a na ten jejich trezor si, dámy a pánové, dolítnou první třídou, hezky takhle. Ještě do toho trefím Rose, trefím v obojí, druhá superabilitka, podpálím to tady, použiju meteor. A já si myslím, že jsem to, dámy a pánové, s tím Primem vyhrál. Hodně jsem tahal tuhle tu hru, dostal jsem star playera, já jsem naprosto šťastný. A ode mě je to z dnešního videa všechno. V příštích videích si rozhodně zkusíme ty nový gadgety na Barleyho a na Dynamika. A ode mě teda dneska skutečně všechno, aby vám to hrozně moc poděkovat za vaši podporu, za to, že jste se koukali. A těším se na vás teda příště. Rozhodně tam kopněte like, přilažte mi odběr, podívejte se na videa, které tady byly po dobu dnešního videa na kartách. A rozhodně se podívejte na první odkaz do popisku, protože skrývá velký boží věci. Mějte se krásně, těším se na vás příště. A ahoj.